A ještě u vás je zajímavý, tak vy jste takový urostlej, mužnej, že jo? Oni to dřív nebývali, ty operní zpěváci. Jednak... No, buď byli hodně urostlí, tak byli tlustý. Ještě... No. A on se říkalo, že to tlustý je důležitý, že se jako zabořejí nějak do pódia a že ten hlas pak z nich dobře jde, nebo co, ale nevím, jestli to je pravda. Říkali no, to já... hodně často ty tlustý, že je to dobrý. Jako. Já bych řekl takhle, není dobrý být natolik vychrtlej, aby člověk neměl sílu. Jako prostě, no, když stojíte 4 hodiny na jevišti, tak to musíte odněkať urvat. Potud ano. Ale zároveň si nemyslím, že by tuk rezonoval. Takhle jo. Asi to řeknu. To prostě máte hlasivky, máte rezonanční prostory, máte nějakou oporu bránice a to dělá ten zvuk. Jestli okolo toho je koule anebo tyčka, je celkem už... Jedno. A to mě baví, ty, jak jste říkal, že máte rezonanční. No. Kde máte rezonanční? Tady přesně. A mě to tady, nedali. Tady, no vidíte, já proto zpívám. No, mě to fakt vůbec ona nevím. Většina lidí má ten problém, že tam má mozek a to právě komplikuje situaci. Jo. No, takže máte vlastně tady na čele rezonanční prostory, tady v těch lícních kostech. A vy to cítíte, a... jako když zpíváte, že si tam rezonujete? Je to cítit, třeba když máte rýmu, nebo když ty dutiny jsou plný, tak cítíte, že opravdu, i když to je zatuhlý, tak tím zpíváním se to začne samo uvolňovat. Že jako ne. Čili vy se léčíte zpěvem? Já se léčím jenom, ano, vibracema. Jiný inhalujou, já exhaluju. A vy exhalujete. No a jak se vyrovnáváte s těma trendama v opeře, že jo? Oni jsou klasický, aranžma, pak jsou ty moderní, jo, takový avantgardní, ano. Tak ono to někdy je docela pro ty operní pěvce těžký, ne? Je to těžký, když ta moderní produkce není promyšlená, ale já jako vlastně nerad člením na, nebo dělím na klasické moderní režie, ale na dobré a špatné, protože se dá udělat dobrá, moderní a špatná, klasická, no, ale zároveň, když v té klasické máte kostýmy a nádhernou scénu, tak si ten divák často ani nevšimne, že je blbá, nebo že se tam toho málem děje, protože je na co koukat. Aspoň když chcete dělat tu moderní, tak musí být o to lepší, že vlastně je to koncentrovaná všecka ta pozornost jenom na ty zpěváky. No ale tady byl třeba pan Margita, ty měli v jednom Wagnerovi, nebo všem to bylo takovou kolmou zeď nahoru, teda jaksi pódium, po kterém museli chodit, tak to jsem si říkal, to musí být pro zpěváka docela náročný. No, tak jako i proto je míň těch urostlejch. Protože... Ten by zůstal dole. S tím by se to zhouplo. No ne, ale ty moderní, tak oni mají takový avantgardní nápady, že jo? Je to, problém moderních režií principiálně je, že většinou prostě dřív nebo později v té opeře narazíte na místo, který tam nefunguje, protože ten děj přesouváte někam jinam. A to je to samý v činohře, že jo? Prostě jakmile uděláte něco moderně, jsou kousky, které jsou skvěle domyšlené a které opravdu fungují jako celek. V tu chvíli s tím absolutně nemám problém a můžu se s tou postavou stotožnit. Já vidím problém v tom, kdy, nevím, někdo volá o pomoc v obleku a schání posly a přitom si člověk říká, proč nevíme telefon a nezavolá. No a co jste měl za takovýhle třeba absurdní moment? No, to mě teď radši ani nenapadá, to vytěsňuju. To vytěsňuju. Já se vždycky snažím, když dělám, je to jednodušší, když děláte novou produkci, když doskakujete do něčeho staršího, tak samozřejmě se na to musíte napasovat, ale minimálně, když dělám novou produkci, nebo když dělám revival produkce s tím režisérem samotným, tak se vždycky ptám na cokoliv, co mi přijde nelogicky, nebo čemu nerozumím a snažím se buď to teda změnit jeho náhled na věc, a nebo aspoň od něj získat informaci, kterou já si můžu zprocesovat, abych to mohl pochopit a abych to mohl tomu divákovi nějak zprostředkovat. A ještě mě řekněte, když vy jste většinou roku ve Vídni teda... Teď, no, asi jo. No a takový porovnání, lidi vašeho věku bývají v tom porovnání té naší společnosti a ty, kde žijou, většinou takový tvrdší, protože ty starší jsou tady na to zvyklejší. Ale co vy, když to tak porovnáte, ten pobyt v Rakousku a v Česku? No, mám pocit, že jsou tam ti lidi takový vstřícnější. To je klasika. Prostě, to si tady všichni opakujeme. Ať už to je za volantem nebo v samoobsluze, tak vždycky jako... Je fakt, že na těch silnicích to je asi jako úplně nejhezčí příklad, že jenom přejede ty hranice, tak na objímačka s jinýma šoférama.
Ciao. Herzlich willkommen. A pak, když se otočíte a přijedete zpátky, tak najednou z první vedlejší šup tam. Ne, tak já se na to ptám právě proto, že si myslím, že tím věčným opakováním o té nezdvořilosti tady dosáhneme vyšší zdvořilosti třeba, víte? A tak ono, ne, je to těžké, já si myslím, že nutně musela ta historie v té nátuře zanechat svoji stopu. To je ponechala jako, a pěknou. Asi těžko se změní ze dne na den, ale tak nějak jako mám pocit, že co by se dalo změnit je nezávidět si úspěchy a zároveň si je nedávat přehnaně na odiv, nebo jak to mám říct. Jo, prostě v obě ty strany se můžu potkat uprostřed, že přece jenom ten přerod se nám dostal. Zůstalo nám to, že teda je nejlepší zapadat do davu a přibylo nám to, že se můžeme odlišovat, takže se to tak pere mezi sebou. No ale tak tady to samozřejmě je poměrně to drhne s tím filmem, protože on film stojí dost peněz, s tím nikdo nehne. A na druhou stranu ty diváci to tak jako ubejvá nějak, nebo se to všechno rozptýluje. Ale tak ty to můžeš srovnat s Francií, jak je to ve Francii. Protože Andrejka tam taky stříhá, ona tam ještě pracuje jako stříhačka, ona je taková univerzální, tady režíruje a píše a tam ještě stříhá ve Francii, že jo. No ale jak je to tam s tím filmem? Tam je to nějaký lepší. Jak to? No, nevím, je tam víc peněz, protože samozřejmě tam víc diváků. Také jo. Lidé chodí víc do kina. Myslím si, tam jde každý člověk asi čtyřikrát za rok do kina. Tam asi 240 milionů prodaných lístků za rok. Tady je to, myslím, 8 milionů. To znamená, že tady ani někteří lidé nejdou procentuálně. To jsem já třeba někdy, mám rok, kdy vynechám, no. No, vidíš to. No, no, za to můžeš ty. Ale to je taky tím, jak ty roky běžejí, to nestihneš prostě. No. A mají větší trh, samozřejmě. Ta frankofonie není tak obrovitánská, ale je přece trošku větší než česká. Je tam nějaká větší kultura, možná se tam méně lidi koukají na fotbal, když to to bych neřekl. No, to je blbost, no. Nevím. To bych neřekl. No, ty na něj nekoukáš moc, ale Francouzi, jo. No, ale tak zase my jsme tak malí, že je obdivuhodný, že jo, jsou jiný malí a moc filmů netočej. To je pravda. A jsou ještě větší než my, třeba Rakousko. No. Ale máme komisaře Rexe. A máte komisaře Rexe. Ale já si myslím, že u nás se natáčí. U nás se natáčí víc filmů než v Rakousku například, to zase u nás se natáčí víc filmů za rok než v Rakousku. No, no, no ano, no, to se natáčí 36. Proto jsem to tady pane Plachetkovi hned omlátil boxy. No. No, mě tady výjde nějakého trošku, tak já jsem mu hned to tam poslal. To já vím, no, tak myslím si, že ale ona to je celosvětová novinka, ty technologie všechno měnějí, že jo, takže oni Češi intenzivně stahujou filmy a koukají se na ně doma zadarmo. Ano, tady na to není žádný postih, na rozdíl od Francie. Podívej, všichni mají doma stažený filmy a dívají se. Ano. No, takže proto pak nemusí do kina. A nepovažují to za ostudu. Ve Francii se k tomu lidi teda aspoň nepřiznávají. Tady to každý řekne, jo, jsme si to stáhnul, jako samozřejmě. No, to my jsme na to hrdí. No, a my jsme vždycky hrdí na to, jsme zloději. A čím víc je to zakódovaný, tím víc to je celá cílová skupina, která potom jde. Že to zakódovaný, že to rozbijou. Ale to jako z té píchy nedostali mě, já jsem si to vodem. No ale pro tebe, prosím tě, když ty stříháš ve Francii, pak točíš tady, tak to je docela náročný organizačně, ne? Když tam třeba stříháš film, tak jak dlouho stříháš ve Francii film? 16 týdnů, 4 měsíce. 16 týdnů, a v Česku se stříhá jak dlouho? Tak je teďka už. Stejný, no, no, 16 týdnů. No a do toho ještě, když máš třeba natáčet, tak to si to organizuješ, abys nestříhala v té době? Vím, bohužel to tak, teda bohu dík, nebo musím to tak udělat, no samozřejmě, no. Nemůžu být na dvou místech zároveň. No. No ne, tak někdo by to zkusil, že jo, nebo by tam někoho poslal, no, to by. Ne, já hodně lítám, jsem tam. No. Jsem tam. Potřebovala no, tak bych nějaký sponzory přes letecký společnosti, kdyby náhodou. No tak do Francie, to lítáš do Paříže, to je hodinu a něco. No. Hodina 20. Hodina 20 a buď ráda, že jim nevypadává zvukový pult během letu. Protože to bys dolítal. No a tak tohle bude mít premiéru v březnu a už zase chystáš nějaký další kousek? Prosím tě, teďka úplně měním repertoár, teďka budu dělat dokumentární film o Václavu Havlovi. Dokumentární film? Mm, takový jo. Střihový velký portrét, bude to koprodukce České televize a francouzské Arte. A jako velký dokument, jako hodinu a půl? Tak nějak, no. Jo. No. Takže se seberou všechny možný materiály, i ty, co jsme ještě neviděli. To doufám. Jsou takový? Jo, jo, jsou. Jo, kde? To vám neřeknu, by mi nikdo neukrat. No to je jasný. No ne, ale jsou, jo. Jsou. Čili to má být takový portrét.
Portrét od dětství do smrti podle mého. Snažím se, aby to byl takový Václav Havel, intimní, jiný, nový. Mm-hmm. No, a čili to byla druhá... Takhle, on využíval ale ty její kloaky. Začal říkat stydlivě kloaka po vás. No, ale on využíval teda jako... Ano. Podle vás teda? No, podle dostupných... Podle Cetlova učení? No ne, podle Cetlova učení, to zase jako jsou na to studie provedení, že opravdu jako víceméně se věci shodly na tom, že opravdu měli kloaku, že to neměli nějak jako jinak, třeba jak velmi to? Podobně jako dnešní krokodýle, opravdu. Nebo a proč, jako proč ne jako bejci třeba? No, protože bejci jsou savci a tohle přece jenom je plas a u těch plazů je to strukturně trošku... Tohle je plas. Je to plas a dokonce jako nejbližší příbuzní jsou dneska jakoby žijící ptáci. Dinosauři nikdy technicky nevymřeli. Takže to jsou plazy. Oni technicky nevymřeli. Ano, ze systematického hlediska jsou totiž dinosauři ptáci. Čili když letí brána, čau, dino! Přesně tak. Je to tak? Ano, je to tak, opravdu jo. Oni se jako... předělali postupně vývojově evolučně. No, třeba tady vidíme, tohle měl být velociraptor a velociraptoři patří do skupiny dinosaurů. Já tam přečtu ten váš vtipný text. Vr. Vidíte, vrní blahem. Ano. Já bych ještě jenom dodal, pardon, že to... Pardon, který vrní blahem? Ten samec, ten nahoře. Ne, já bych jenom ještě dodal k tomu, že to jsou skici, že to není finální pohled, takže jsem si to jakoby psal spíš pro sebe z legrace a to jsem... A tak hlavně, když se zasmějete, metráček. Kdo by tušil, že je to tak těžké? No, ono se to musí brát trošku s rezervou, přece jenom to bylo vytvořené pro popularizace a tak jako zvláštně to stojí na hranice opravdické vědy a takového toho, kdy už je to pavěda. Takový nebo sexy žundy. Jako, no. Přesně tak, ale... je to spíš pro zasmání. No. No jo, tak oni jsou to vlastně, jejich pokračovatelé jsou ptáci. Ano, přesně tak. A jako... Ne konkrétně tědlech, ale třeba těch dvounohých rychlých, jako byl Tyrannosaurus, Velociraptor a všechny tyhle ty dvounohý dravý druhy. Takže to jsou jejich nejbližší příbuzní, jsou ptáci. No ale my jsme se k tomu dostali od té kloaky, že teda jo, jasně. Je prokázaný vývojově, že nemohli mít na to jiný orgán. Ne, a vy jste jenom seznámil s výsledkama potom. Ano, ano. No a ještě upřímně řečeno, tady ano. Jste mě to předvedl na těle dvou. A proč jste si jich udělal tolik? No, protože já jsem dělal jak to jednotlivé ty druhy těch dinosaurů. No tyhle ty jste si chytře udělal. Jasně. Bez těchhle těch, ty by vám to komplikovaly. U těchhle těch je problém, protože tohle to byly kostěný ostrý desky. No a jak teda oni, ta uhla oca se měla, on si lehl na ty kostěný tyhle? No to právě ne, muselo to být vyřešený nějak jinak. No. Jsou dvě varianty, buď si ta samice opravdu lehla na bok a ten samec prostě k ní jenom přišel, že ona takhle ležela a on si na ní v podstatě takhle stoupnul. To je jedna, na to jsou opravdu jako udělaný vědecký teorie. Jako, že on přišel jako... Jasně, upřímně řečeno, mě taky ne. Jo, to mě ale... ne. To mě přijde jako kravina to. A ono to zřejmě bylo tak, že ona si lehla, ona... No, teď jsme najednou se dostali k pěknému problému s těma bodlinama, že jo? Já jsem to řešil dlouho, těch věcí je spousta. Ona pokročila tu zadní nohu, tuhle tu přední nohu, takhle se sklonila zřejmě k zemi, aby to takhle... No já to chápu, jo? Ale ty bodliny to jako nezměkčí, že jo? To ne. No. A teď on chudá, kde? No. A on udělal v podstatě tohleto... Čekejte, to jsou akvabely už, co dělá. No, jako je to velmi složitý, ale třeba žirafy, když vidíte, jak chtějí to, tak u nich to je jako taky velmi komplikovaný, takže... Dobře, ale tohle není žirafa, že jo, tohle? No jasně, tohle ne, jo. Pták? No pták to není, to ne, je to dinosaurus. Je to no, dinosaurus. Je to předchůdce ptáka. No, tohle to zrovna ne, ale... Tenhle vidíš, ne? Tenhle zrovna. A tenhle je předchůdce koho? No, to je jako větev dinosaurů, která v podstatě pokračování neměla, jo? Jo, takhle, ty to uzavřeli. Ty to uzavřeli, jo? Ty to zabalili prostě a... tyhle ty prci, to jsou jako mladý od tohohle? Ne, tohle je jako pro vás jako velké, abyste viděla, jak to vypadá. Tak já hrám se, a tohle je takový jako pracovní model, že jo? A tohle jsou ty dinosutra pracovní. Ano, ano. No, ale čili, promiňte, jako to s těma bodlinama... Vy si se uděláte kouly v podstatě. No tohle ne, tohle mě nemůžete zkoušet. No. To je jako, když stojí u plotu dva opřený. No, to já vím. Musíte brát, že tady to je prostě nějaká forma, která se nám tady pod těma šílnýma světloma pomalu taje, jo? Takže na tom teď neuvidíme... Na tom teď neuvidíme vůbec nic. Naopak, konečně na to pořádně vidíte a...
tak podívejte. Tohle můžeme vyloučit, tam jsou bodliny. Jasně, ze zhora jako nepřichází to... Nepřichází v úvahu. Taky ne. Příroda by jim nedala sem bodliny, kdyby on tam měl docházet. No, přesně tak. No, správně. Příroda není blbá. No, teď ona kdyby si lehla, 9-tunová. Ano. 9 tun. Ona by se možná zvedla, ale... Možná. A nebo by dožila takhle. No, je to taky možný. Je ale to tak... oplodněna. No, ale to už by bylo k ničemu, že jo? Jako, protože by to vejce stejně Neto. No, čili to máme úplně neprostudovaný. No... Protože jedna možnost je, to... je si lehla takhle, druhá je si lehla takhle. Ne, jako, pak je takhle a takhle, no, to nejde. Tam je taková ta zlatá střední cesta, že ona ten předek opravdu sklonila co nejníž u toho stegosaura, ta samice, a tomu samci v podstatě takhle dala ten ocas co nejvíže a snažila se mu to opravdu jako co nejvíc ulehčit. A ten samec, sice to neměl úplně lehké, ale stejně se o tu samici potom musel opřít a ta samice nesla váhu toho samce.